Někdy se vám může stát, že si omylem zavřete kartu s nějakou užitečnou stránkou, jako to třeba teď udělám já, a teďka nevíte, co to bylo za stránku. Nemusíte chodit do historie, stačí kliknout pravým tlačítkem myši, takhle na záhlaví okna, kde máte ty karty, a kliknete na znovu otevřít zavřenou kartu.